Již 7. ročník benefičního plesu se konal v krásných prostorách Hlineckého multifunkčního centra v sobotu 7. března od 19 hodin. Příjemně strávený večer dokázal potěšit hned dvakrát. Nejen jedinečným kulturním zážitkem, ale především svým posláním, protože vítězek celé akce věnuje pořadatel spolek Provaz Hlinsko na dobročinné účely přímo v našem regionu. Myšlenka benefičních plesů v Hlinsku pořádaných spolkem Provaz vznikla před 8 lety, kdy se několik kamarádů rozhodlo pořádat slavnostní večer s charitativním posláním. Ples, který pomáhá lidem se zdravotním a duševním onemocněním v Hlinsku a jeho blízkém okolí, oslovuje stále více lidí a stal se velmi vítanou tradicí, která u nás dříve chyběla. Pořadatel Provaz Hlinsko zapsaný spolek dokázal v průběhu své 6leté existence předat na dobročinné projekty 1 milion 150 tisíc korun. V letošním roce přilákal benefiční ples na 450 návštěvníků, které i tentokrát čekal zajímavý hudební program Bohatá tombola a pestrý raut s nabídkou lahůdek všeho druhu. Hned po příchodu do multifunkčního centra uvítali návštěvníky temperamentní tóny cymbálové muziky Morava z Čejkovic. Večerem provázela oblíbená dvojice herec Pavel Nový s rozhlasovou moderátorkou a herečkou Janou Trojanovou, kteří se již mnoho let řadí mezi partnery plesu. Na pódium pozvali starostu města Hlinska Miroslava Krčila. Ten poděkoval spolku Provaz za čas a úsilí spojené s přípravami i organizací plesu a všem lidem, kteří ples svou účastí podpořili. Po celý večer hrála k tanci i poslechu doprovodná kapela Heleny Vondráčkové Charlie Band a jako první vystoupila na pódiu populární zpěvačka a muzikálová královna Leona Machálková. Poté potěšila sál svým zpěvem i dobrou náladou hlinecká rodačka Simona Černá s kapelou a dvojici krásných žen doplnil gentleman, známý muzikálový herec a rocker Václav Noid Bárta s nezaměnitelným hlasem. Benefičnímu plesu neodmyslitelně patří taneční studio Ridendo, které získalo v roce 2018 titul mistra světa ve formacích. Návštěvníky oslnily choreografie párových formací Vlaire de Mal i okouzlující vystoupení dívek Bombastic. Půlnoční překvapení se podařilo utajit až do poslední chvilky a půvabná Šárka Vaňková, známá z úspěchu v soutěži Superstar a z vtipných vystoupení se Zdeňkem Izerem, potěšila svým zpěvem celý sál. Nechyběl ani bohatý a průběžně doplňovaný raut, který nabízel delikatesy hned na třech místech. Kavárna nabízela vybrané dezerty ve spojení s dobrou kávou, další občerstvení se tentokrát nacházelo ve foaje a speciální sushi bar jste mohli navštívit hned vedle baru s míchanými nápoji. Návštěvníci ochutnávali vybrané lahoutky jako krevety v tempůře, goma wakame salát nebo kuřecí maso v teriyaki omáčce, ale také pochoutky jako hovězí tatarák, řízky či vepřovou panenku v pepřové omáčce. I v horním baru je čekala pestrá nabídka nápojů od nealkoholických přes kvalitní červená i bílá vína až po likéry a destiláty. Návštěvníkům podobně jako v minulých ročnících učarovala i obsluha barů, opět sladěná v originálních kostýmech. Bohatá tombola nabízela 500 cen do přímého slosování a 31 cen hlavních v cenovém rozpětí od 3 do 25 tisíc korun. První cenu kolo Cannondale Trail 4 věnovala firma kola Vašek a Severín, druhou, kterou byla sada pánských a dámských hodinek značky Citizen Dr. Martin Špaček a třetí cenu multifunkční tiskárnu Xerox věnovala firma Skory Bohuslava Skořepy. Mohli jste vyhrát i televizi LG, elektronický výškově stavitelný kancelářský stůl nebo poukaz na soukromou motokaskadérskou show pro 4 osoby s adrenalinovým svezením cenu od jednoho z našich nejlepších motokaskadérů Pavla Max Vika. Mezi losováním hlavních cen byla průběžně čtena jména sponzorů, kteří přispívali finančními dary. Generálním partnerem benefičního plesu byla společnost PZP Merlin pana Pavla Jirmáska a poděkování patří i mnoha dalším partnerům. Také letos pomáhali podnikatelé a firmy a opět nechyběla nezištná podpora ze stran občanů a rodin, z čehož mají pořadatelé obrovskou radost. Velké poděkování patří široké základně sponzorů, kteří léta projekt benefičního plesu podporují a stejně tak lidem, kteří ples podpořili svou účastí mnozí již po 7. Nenapodobitelná atmosféra plesu a výborná nálada přinášela velkou radost sehrané partě pořadatelů, kteří se podíleli na veškeré organizaci i přípravách plesu na úkor svého osobního volna a bez nároku na odměnu. Pořadatelé by rádi poděkovali svým rodinám, kamarádům a známým, kteří se každý rok podílejí na hladkém průběhu plesu.
Výtěžek z benefičního plesu bude rozdělen a slavnostně předán opět před začátkem léta v příjemném prostředí hotelu Styl.